přihladím, lehce řekne. Stojí mi vlasy. Stojí mi vlasy. Kdy mají jenom vlasy. Sparta. Tak abyste pochopili, co se teďka děje, jo? Určitě! Jsme pod Labačově, já odjíždím se zítra pryč na dovolenou a chybí nám video, jo, na úterý. Takže jsme si řekli, že tady natočíme ten Labačov a vzhledem k tomu, že odjíždím za pár hodin, no tak máme pár hodin na toho sestříhat, čehož se Dan skvěle ujal a za chvilku ho vydáme, no. Abyste věděli, jak se natáčejí ty nejlepší vlogy a videa, jo? Takhle krásně v hospůdce u piva. Ostatní pijou a já musím pracovat. Jo? Je pátek a vyjde to v úterý.